Cyklisté i milovníci inline bruslí v Karlovarském kraji mohou už od června využívat pro sportovní radovánky 3 nových úseků cyklostezky Ohřeb, které dohromady měří 13,5 kilometru. Jsou to úseky v podstatě v oblasti od Chocovic do Kinčperka nad Ohří přes Nebanice. Dalším úsekem je průjezd Sokolovem a také průjezd městem Loket. Nově otevřené trasy jsou součástí plánované páteřní cyklostezky Ohře, jež by v budoucnosti měla dosáhnout délky 104 kilometry a propojit celé území od německých hranic až po Ústecký kraj. Cykloturisté si na trasách cyklostezky Ohře mohou užívat všech dominant Karlovarského kraje. Asi nejatraktivnější pro ně je průjezd městem Loket, kde je velice dobře vidět podél řeky Ohře Loketský hrad, který je vlastně jednou z největších zajímavostí Karlovarského kraje. Prozatím je sportovcům i turistům k dispozici 640 kilometrů páteřní cyklostezky na Sokolovsku a Chebsku. Ten nový úsek na brusle a na kole je velice moc pěkný, velice pěkně udržovaný přes krásnou krajinu. Cyklostezka se mi líbí velice, tyhle trasy projíždím několikrát týdně. Náklady na stavbu všech tří úseků dosáhly dohromady 133,9 milionů korun. Kraj na ně získal dotaci z regionálního operačního programu Severozápad ve výši 85% celkových nákladů. Stavba páteřní cyklostezky Ohře bude nadále pokračovat. V současnosti je podána další žádost o dotaci regionálního operačního programu Severozápad na projekt trasy z Chocovic na Cheb.